jezdci s paletou, tak jsem vám chtěl předně, že opravdu ten román existuje, jo, a můžete si ho půjčit ode mě. A abyste teda dostali takovou obraz, se dostali do toho, jaký vlastně ty obrazy maluje ten malíř, jo. Tak třeba tady jeden obraz jsem chtěl vidět, jestli znáte Šťastnýho Luka, tak on je to pistolník, který je tak rychlejší, on je dokonce rychlejší než vlastní stín. Když se podíváte, tak on už střílí, ale jeho stín teprve tasí, jo, takže ještě teprve nevytáhl. Takže já to zase nechám tady kolovat. Jako další třeba obrázek, abyste viděli, tak je to, tento obraz se nazývá Uvítání měšťáka. Asi to tady přátelé cyklistiky moc neuvidí rádi, ale tady vlastně vidíte, jako by ho chytli do lasa a vláčou ho teda Sakramentem nebo nějakým tím městečkem. Takže tohle to je v muzeu v Americe. Tady máme Johnny Walker, tak to je ten náš, tak zase nechám kolovat. A do třetice tady mám ještě obraz nějakého indiánského náčelníka, ale nevím, jestli to je, to namaloval taky teda ten náš malíř Johnny Walker, nevím, jestli to je Inčučuna nebo sedící bůvol, ale taky nechám kolovat, jo, tak se podívejte na to. Takže tak jednou byl teda malíř ve městě, rodina byla sama a tam vlastně připadla je banda vězňů, která utekla z vězení a byla vedena 2 padouchy velkými. Jeden teda, už jsem vám představil, jeden teda byl El Chapo, prcek, a druhým byl Jim Beam. Ne, Jim Beam, byl to Josef Břečka. Takže teda ten Johnny se je vydal pronásledovat a my se teďka podíváme do Sakramenta, kde na tržišti se nachomítl k vyšetřování vraždy místního faráře, chovatele vepsů, který na trhu prodával sádlo. Aby přilákal zákazníky, stylově se na to oblékl, ale někdo ho zavraždil, bodl ho nožem do zad. Já ty prase. Malířovi schne barva, musíme počkat. Máme fouka, mu to šlo rychle. Můžete tleskat. Jsem malíř. Jmenuji se Johnny Walker. Pocházím z malého městečka ve Skotsku. A v Americe už jsem delší dobu, ale teď přijíždím z Eldoráda. Co pak se tady stalo? No, já už jsem dlouho tady místním šerifem. Mé jméno je Lynch. Zdá se, že tady někdo někoho zabil.
zabil ho nožem a zabil ho do zad. Dá se, že mu ještě ukradl prasátko plné peněz. No, mám tady 2 podezřelé osoby. Indiánku daleko a tady to individuum. Jsem z indiánského kmene Bontů a jmenuji se Daleko. Jsem dcera náčelníka jménem Široko. Bílí muži vybili v naší rezervaci všechny bizony a naše děti umírají hlady. Proto jsem přišla, abych koupila několik prasat. A navíc, indiáni nikdy nikoho nezabíjejí ze zadu, ale vždycky ze předu, aby padouch viděl, kdo ho trestá. Já jsem to nebyla. A já jsem Jim Beam. Cestuji se svým známým drinkem Bourbon. A na to, že jsem Jim Beam, já jsem to taky neudělal. Já si myslím, že indiánka lže a mrtvý indián, dobrý indián. Viděl jsem ji, jak tady zabila Piggyho. Počkejte. Už jste někdy slyšeli... Aha. No, mám tady 2 podezřelé a musím zvážit, čí slovo je mocnější. Je tady slovo bílého muže a je tady slovo indiánské ženy. Zdá se, že slovo bílého muže má větší váhu než slovo indiánské ženy. Zločin musí být potrestán. Proto budeš pověšena za krk, dokud nezemřeš. Počkejte. Jste někdy slyšeli o detektoru lži? To je takové zařízení, které, když tomu člověku dáte, tak se pozná, jestli mluví pravdu nebo lže. Bohužel teda to zařízení tady sebou nemám, ale můžu ho nahradit štětcem, barvami a plátnem. Když každý z podezřelých namaluje 3 svislé čáry a bude přitom říkat, já jsem Tiga zabil nebo nezabil. A komu se bude ruka třást, ten bude nervózní a ten bude ten, kdo ho zabil. Zajímavé, pojďme to vyzkoušet. Já musím ale dodat, že jsem si tady u Piga přišel namazat chleba se sádlem. To jsem zapomněl Lynchovi sdělit. Mohlo by to být důležité. Uvidíme. Jestli jsem mě nechal ve Skotsku, tak to bude chvíli trvat.
Paleta vlasy. Lucko, když tam dávala tu barvu, kde je Lucka? Kam jste to dali? Tu paletu, tam měla být barva. Já jsem nedávala nikam paletu. Ale přinesla si barvu. Nejenom, že se tady zabíjí, ale ještě se tady kradou palety. Já jsem si jistý tím, že jsem Piggyho nezabil. Jako, že se Jimby jmenuju, mluvím všecko rovně. No, nezachvěl jsem se. Já jsem Pigga nezabila. No, zdá se, že máme viníka. Indiánka bude oběšena. Ne, protože v přírodě není nic rovného, stejného. To snad jenom železné koleje ocelového ořebílého muže, který nám zabírá naše území. Já jsem pana Pigga nezabila. Indiánka má pravdu, šerife. No. Podívejte se. Nebylo důležité, jaké budou čáry, ale důležité bylo, že Pigga někdo zabil jeho vlastním nožem, který mazal na chleba sádlo. Mazáče. Je celý ještě od sádla a je celý umaštěný. Žime víme. A podívejte se, tohleto je štětec Jima Beama, který je celý od sádla, dokonce ještě tam obál. A štětec Indiánky je úplně čistý. Žime víme, zatýkám tě. Jsem zcelen. Pať si nebude hrát. Patrně přijde. Práce nechnějte. Tak se podíváme, ha, teda, zde důkaz, prasátko cunci plné peněz. Tak se podíváme, občanka Jima Beama. Haha, that is snake Jim Beam. Je to nějaký Josef Břečka. Řečený slaž. Tady je jeho občanka jako důkaz. Ano, byl to vrah. A zabil i moji manželku Susan Procházkovou. Výborná. Spravedlnost vzala za svý výborně, takže tahle scéna skončila. Poděkujeme hlavně Jirkovi Sedláčkovi Pidlochovi, jak to senzačně zahrál takovou těžkou roli. Jinak rád bych vám k tomu řekl, že vlastně
ten zločinec, který se nejmenoval Jim Bean, ale ve skutečnosti Josef Břečka, tak to vycházelo z toho, že naše Pavla Černá se jmenovala za Svobodna Břečková a její bratr teda Josef Břečka a on taky občas hraje, takže on vlastně měl hrát tady v té roli, bohužel je po operaci kolene, takže je někde na rehabilitaci, takže jsme nemohli mít skutečnou občanku, kde by byl napsáno opravdu Josef Břečka, tak tolik na vysvětlenou toho jména zločince Josef Břečka. A teď si zahrajeme další písničku, a protože se podíváme mezi indiány, tak to bude taková indiánská ukolébavka. S tím ovšem, že se nacházíme u Vontů v údolí, které se jmenuje Stínadla.